Tak čau, ty tady Dexy a je tu se mnou Dave. a můžete se těšit na další série. Tady to je Stick War Legacy, to bude moje série a David ještě si připravuje jednu sérii, to se ještě bude nějaký vymyslet a začneme nějak hrát. Vždycky to bude těch 10-15 minut a teďka vás necháme se na to kouknout. Já to hrát nevím. In a world called Inamorta, you are surrounded by discriminate nations devoted to their individual technology and struggle for dominance. Trust no one! Each society has developed its own unique way to wage war. Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons to religion. Tak tady můžete vidět, jak to bylo, že jsou dva týmy a prostě proti sobě soupeříme. Life is Já jsem to nikdy neuměl. On to ani nikdy nehrál. policies to all other nations through what their leaders claim as divine intervention. Zase bude normální bojovník, těžař, lukostřelec, kouzelník a pak takový obrovský obr. Archer dogs, the way of the archer, To se rovnou ukazuje, jaký panáčky tam jsou. the way of the sword, magi kill, the way of the mage, and spear tillers, the way of the spear. You are the leader of the To je jen vláček. your way is of peace and Kolik pavagů? Tak už jdeme do hry. Tady to bude jenom, jak se to hraje a takovýhle. To bude to začátečnické. A taky za něj můžeme dokonce i hrát, když na něj klikneme. Za něj můžeme i chodit a kopat. To si dej někam tady. A to jsou už ty bojovníci, který se tady nashromáždíme a pak zautočíme na tady ty. První vole. Můžeme tady dávat back. Teďka vám to ukážu. Můžeme se vrátit. Můžeme... A tak, teďka zautočíme. A půjdeme koukat na Destru. Tak už máme do kostelce. To už bude trošičku těžší. Na pohodu jsme to dali. Já si dám tyhle ty bojovníky. A jaka to musíme jen zničit, a to bude trošku víc těžší. Jenom 4. Já nevím, abych chránil zatím. Se nás pozádám. Bude to research potom. Takže rychle zničíme. Ono jde o to právě zničit tady tu věž, když to zničíme, tak prostě jsme vyhráli. A si můžete všimnout, tak koukejte na ten měsíc. Ten měsíc se hejbe, ale ne přesně z toho oblohu. Je dobrý house. Ještě vojáky. Jak můžete vidět, taky mi to úplně ukradený, takže oni si žádný vojáky neberou vlastně. Vždycky berou až nakonec. A nevíte, že teďka David nemluví, protože on je v kuchyni a něco se tam dělá. To si dělá oběd. Tak teďka můžeme na 3, 2, 1, teď. A jdeme na boj. Jdeme boj. Ale počkej tak nějak 6-7 minut, že se to vypne. Ne. No tak dáme vždycky jeden díl, jeden level.
Nebo tady ty řádnický dáme 2. Že ty jsou strašně lehký. Myslím, že My jsme za chvíli k ničemu. to je nejvíc. Jak dlouho to nám můžeme? Takhle. Myslím, že asi... Tak jako už budeme mít do kostelce. Já jdu to. V sobotu a v neděli jedu to. Ne, v neděli. Dáme ještě jednu, to stihneme. 6 minut. Ono stačí zabít tyhle ty, víš. Tady jde o to, teďka zničit ten druhý tým a ne zničit věž. Že tady to je trošičku lehčí. Ono jich je tady někdy i klin 40. No to chvíli trvá, než se nespozádáš tam to všechny pojáky. Musí u toho jíst. Jo. Ještě. Nechci. Nechci. Jdeme play. No to už dáme v pohodě. Máme za ty 2 minuty hotový. Já se za někoho dám a půjdu bojovat taky. Bude no. Já se zvu Arca. Nadívte se, to budu maminka. No, čekáme jenom na to, jak oni zase přijdou a zase vysekáme. Jako buntu u brány. Top 10 failů. Přijde někdo do failů. Ještě 8 minut máme. To už dáme, to je určitě 8 minut. Co to je? Co? Ach to ne. Podle toho jsem si vždycky pozvat sem. Oh damn, vyhráli jsme. Tak tohle to už bude asi všechno. Tak se rozluč. Já se s vámi. Čus lidi. Na další video se budete těšit. Asi za chvilku. Za chvilku?